dneska je speciální stream, protože tohle je sponzorovaný stream Realme, což znamená, že budeme hrát Roblox. To se nebojte, to je připravený, snad mě ani Roblox nezradí, ale ptáte se hodně, co budeme hrát za minihry, to uvidíme. Ještě na začátek, tady máme velký balíček, což je od Realme. Vidíte, mně se strašně líbí, jak se tam leskne to GT. Samozřejmě označení GT možná znáte u aut, třeba Mustanga nebo něco takového, ale dámy a pánové, vlajková loď Realme, to znamená, že je to ten jejich nejlepší, nejvýkonnější telefon, který jako má být ten úplně top. A oni mi ho poslali, dáme si dneska unboxing. Prosím vás, ten telefon není tak velký, jo. Já vám to ukážu. By to byl takhle velký telefon. Já vám to ukážu, je to takhle jako dárková sada. Máme tady telefon, myslím, že tohle bude nabíječka, tohle jsou sluchátka. Takže to si dneska rozbalíme, mrknem na to, protože samozřejmě bez nich by tenhle ten stream nebyl. Takže jednak jim samozřejmě chci poděkovat, jednak prostě to tady unboxneme, ať se na to podíváme, ať si to představíme. Už minule jsme tady měli Realme stream, takže ten se vám líbil, proto dneska pokračujeme. Co je extrémní zajímavost, je to nejrychleji rostoucí značka telefonů momentálně na světě. To znamená, že jako jsou v hypu. Mám pocit, že zrovna dneska vydal Unbox Therapy. Pokud to znáte, hrozně známý youtuber zahraniční, tak vydal právě unboxing. Mám pocit, že zrovna tohohle telefonu, takže byl o pár okamžiků rychlejší než já. Máme to tady. Welcome to Realme Family. Takže počkejte, tady si to rozbalíme a ta krabice je fakt strašně obrovská. Jako, no, teda, i ten telefon by the way je fakt velký. Klasika, nabíjecí kabel a tady si konečně vyndáme telefon. No a já jsem na něj zvědavý, já jsem ho ještě vůbec nevěděl, já jsem se schválně jako vyhejbal, wow, jsem se právě schválně vyhejbal i těm videím a fotkám, abych prostě nevěděl, abych jako, počkej, ale wow, momentíček, tak tady si to všechno strhneme, ale OK, už chápu barvu té krabice, která samozřejmě jako je taková ta Realme, a co ono to je za barvu, je oranžová, že jo? A samozřejmě, tohle je Realme GT 5G, tak se jmenuje ten telefon, je to teda vlajková loď samotného Realme, měl by to být teda ten jejich nejnadupanější telefon, který ale jako ten design materiál, myslím si, že to je kůže, že hlavní výhoda toho by měla být, že jako ho nemáte, že jo, opatlaný, protože prostě na té kůži nejsou vidět otisky. A tady ten lesklej plast by the way taky vypadá extrémně, že jako já bych vám to chtěl ukázat, ale vypadá to, že jako vůbec nebude opatlený. OK. To vypadá dobře. Samozřejmě tři foťáky, měla by tam být optika od Sony, což čumím. OK, to je jako fakt super. A kdyby někoho zajímaly technické specifikace, já se v tom nevyznám, myslím si, že většina z vás taky ne, ale přece jenom občas jsou ty, jako ty lidi takový nerdi, že to chtějí vědět. No jej neměl napsaný, ale myslel jsem si, že to zapamatuju. Ale vím, že tam je Qualcomm procesor. A je tam 4,43 palcový AMOLED display, obnovovací frekvence 120 Hz, neptejte se mě, co to znamená, sám to nevím, ale pokud chcete tady technické specifikace, tak je tady máte. A samozřejmě, pokud by se vám ten telefon líbil a chtěli byste to, což by the way je jako do ruky, jako feeling z toho telefonu, extrémně jako prémiovej, opravdu jako nic tady nevrže, krásně nám to nabíhá, ten displej fakt nádherný. Černá je opravdu černá. Takže já se ho tady mezi tím nastavím, zapnu, můžu mu když tak normálně ozkoušet. Ale kdyby vy jste chtěli ten telefon, tak už teď v popisku videa máte odkaz na Realme Instagram, kde si o tenhle ten telefon můžete zasoutěžit. Což, by the way, je super, hrozně mě to baví, když někdo přijde prostě se sponzorovaným nějakým videem, streamem a zároveň dá něco do soutěže, takže to je super. Takže o tenhle ten telefon vy si můžete zasoutěžit, máte v popisku odkaz na tu soutěž, je to na Realme Instagramu a soutěžní otázka je, v kolika paměťových variantách se tenhle ten telefon Realme GT 5G vyrábí nebo prodává, tak. Na co já jsem se chtěl ještě podívat, telefon odložím, máme tady totiž další krabice a by the way, tohleto podle mě je ta super rychlá nabíječka. S tohletou 50W nabíječkou, ona teda dohromady by to nabíjení mělo být 65W, ale pokud na těch 65W ten telefon nabíjíte, tak ho nabijete z nuly na 100% za 35 minut. Což jako, mně se líbí, že začínáme žít jako v budoucnosti. Vemte si, že to nebude trvat tak dlouho a za chvilku ty mobily fakt budeme nabíjet jako extrémně rychle. Ale dobrý, tohle je dobrá mapa, jako open space, když tam na bročku nic moc. To
protože jako bročkou tady toho moc nezabijem, tak počkej, pojď vylez. Yes, chci se trefit, dobrý. Tak, kde pak je máme? Tady ty pistolky úplně, hej, tě, dobrý. Oh. Fuh. Jsi mi, hele, jsem první, tak tady dobrý, tady, bočí, co se tady, ještě tady zagrupáč tady. Fuh, to nabilo ve 30 lidí. Kde je, pojď, pojď ty hade. Ne, no. Yes. Vždycky zapomínám sledovat ty střechy. Tady to bylo trošku rush B, ale dobrý. Au, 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 au. No hele, něco jsme zabili, ještě dva killy. Mám pocit, že tady se nehraje na nůž. Teda nemu nevím. Hm, ale možná se k tomu nože ani nedostanem. Tak, zlatá zbraň. A teď otázka, jestli tady bude nůž nebo ne. Yes, jo, tak je. To je trošku problém. To je trošku problém. Tady jako moc šancí nemáte. Okej, okay. Pojď, křípně, křípně, křípně. No, ještě. Ah. Fuh. Jeba, hele, už mají nůž další. Jo, a on, oh, mě zabil nožem. Tak počkej, jak to musíme si vzít zpátky. Nuši, trošku tady, tyhle, no jasně, 30 lidí. Hej, vole. Já už to už někdo dal, no, tak nejsme první, ale už jsme měli první, no. Jo, ten už je tak jako pro srandu, no. Jak vám ty kuličky lítá jako obloukem, tak vy můžete v podstatě třeba takhle nahoru. A když tak někdo projde, jo, přesně, teď jsme ho prostě zabili, ani jsme ho neviděli. Máme tady konec dnešního streamu, ještě jednou vám chci strašně moc poděkovat, že jste tady byli. Ještě poslední připomínka, v popisku máte soutěž o soutěž v popisku videa, extrémně pěkný telefon, pokud vás něco o tom telefonu zajímalo, podívejte se na Instagram Realme. Odkaz na tu soutěž máte v popisku, děkuji moc Realme za sponzorování tohohle streamu. Díky moc, že jste tady byli, moc jsem si to užil. Zítra vyjde další video, takže se mrkněte. Záznam tady nějakou dobu bude, takže si ho taky můžete užít. No a všem moc děkuji, že jste tady byli. Mějte se krásně, uvidíme se určitě zase u nějakého videa, možná třeba zase někdy živě, nikdy neříkej nikdy. No a ještě jednou opravdu děkuju moc a mějte se krásně.